ve vrcholové partii Jizerských hor, v chráněné krajinné oblasti v okolí známého rašeliniště na Čihadle, mohou návštěvníci narazit na jedno z mnoha míst, které revitalizoval státní podnik Lesy České republiky. Jde o úpravu pramenné části Černého potoka na celkové ploše přes kilometr čtvereční. Součástí je i malá vodní nádrž hned vedle turistické stezky s odpočinkovým místem, obývaná množstvím obojživelníků. Koryto Černého potoka je upraveno do přirozené podoby a obohaceno o kamenné i dřevěné překážky, tvořící úkryty pro drobné vodní živočichy. Zadržení vody v krajině je cílem revitalizace Lichovského potoka v katastrálním území obce Krsy v Plzeňském kraji. Státní podnik Lesy České republiky tu obnovil přirozenou nivu potoka v úseku dlouhém přes půl kilometru. Nyní je součástí Lichovského potoka 6 tůní o ploše téměř 660 čtverečních metrů. Tím se zpomalí odtok vody v povodí potoka, což umožní rozvoj vodomilné vegetace a na ní navázaných živočichů.